už je to, protože ho velmi hrát jenom pro vás. Takové vtedy vám to představí. Vidíte pomedy z Westernově a prostředí Kulty spravedlnosti? Kterou jsme si sami napsali a sami jsme si tím udělali také písničky. A hrát vám bude počkané divadlo velký. A budeme rádi, když nám potom na konci má a sypete do kapsiček kuklovou ocenění za váš divácký zážitek. No a teď už asi nebývá nic jiného, než vám potřeba hezký zážitek. Dobře se tak. Hodně se toto změnilo od dob, kdy jsem byl ještě cowboy junior. A těch křížů se přibylo. Maminko, tatínku, na vašem pohřbu před 10 lety jsem vám slíbil, že se vrátím. A jak jste mě vždy učili, slovo dělá muže. Vrátil jsem se. Tatínku, kdy jsi mi padal do náruče a teď mi padáš i z pohody. Byla to dlouhá doba a těžká doba. Po vaší smrti sám sirotek ve velkém městě. Proklínal jsem osud, který mi vás vzal a toho medvěda, co vás rozpádal. Jaká ironie. Vy, zkušení lovci, a zemřete při hodu na medvěda. Každopádně vrátil jsem se a jsem doma. Doma zde v cornfieldu, abych se postaral o náš hráč. Jen kdybych na to nebyl úplně sám. Ale s tím mi už asi nepomůžete. Co? Pojď na to. Dobrý den. Hej, pane, jak se jmenujete? Buba, těší. Mě tak, já jsem Oliver. Nevíte náhodou, kde stojí hranč u bubolí hlavy? Ne, to Buba neví. Ne, je to největší hranč v okolí. Hned za ní začíná Kornfieldský les a vstupuje z nás skrz takovou velkou kovanou bránu, na které visely bubolí hlavy. Hranč u zvířat, jak tam bydlí šerif Harry. Šerif Harry přísný, ale spravedlivý. Šerif Harry taky říká, do každého zločince patří kulka. Šerif Harry? Ten přeci chodil s mými rodiči na lov. A Bubo, kde najde toho šerifa? Šerif většinou bývá v salonu. Říká, ženy a alkohol, to je moje potěšení a taky do každého bisku. Bisku. To je teda prasák. Šerif na našem hranči se mi nějak nezdá, musím se ho probladnout, ale nesmím je poznat. Bubo, jsou v tom salonu také tanečnice? Jo, máma a máma. Jo, děkuju za pomoc. Bubo rád pomáhá. Ahoj, Bubo. Ahoj. Koukám, že náš šerif byl zase spravedlivý. Přísně a spravedlivý. Bubo, možná bys neměl našeho pana šerifa tolik poslouchat. Co pak ti není divné, že máme prázdná výsadní, ale za doplnění hřbitov? Bubo nám pomáhá a zaplouká. Já ti vlastně závidím, Bubo. Máš práci, jsi spokojený, zatímco já v té době, co umřel tady tatínek, není s maminkou rozumná řeč. Pořád jenom mluví o tom, jak vyroste kukuřice, jak ji přibývají prasata, jak ji roste falsová, jak ubývají křeta. A nejhorší ze všeho jsou ty jiný přísloví. Třeba dobrá hospodyně prodolá i přes moc učí. A ne. Nejhorší ze všeho je, jak se pořád snaží najít tomu hodně bohatou ženu. Bůh taky vešák, že jo? Bůh má hlavně jenom kamarád. Ale Josefinka nemá vůbec Bubu rád. Ale to víš, že tě mám ráda, Bubu. Ale
říkala, že má pro mě nějakou hodně důležitou novinu. Doufám, že to nebude zase něco o kukuřici. Ale Bubo, tak jak to jde? Dobrý, Bubo zatlouká, pomáhá. Hodný chlapec. Salou. Dobrý den. Dobrý den. Co si dáte pít? Kol, chlazený, slede. Co vás na těchto končin přivádí, kolkoliv? Přivádí mě sem vize a přináší pokrok. A jak ho chcete do našeho městečka přivést? Po železnici. Kola s dřímou pára sičí po železnici, se řídí vlak. Je to tak, v tomto městě pokrok líčí, by smašili se vynevarní vrak. Je to tak, že a železnice koleje jsou moje více, že a železnice nic lepšího není více. A odpuste? Zdala jsem se, přijel jsem vám, ta už železnice dávno je. Oh yeah. Dolary přibývají. To je dobře.
Svatá pravda. Ne, já dávám přednost lidsky. A jak jste na tom finančně? Já si nemohu stěžovat. Čím více potrestaných zločinců, tím více peněz pro mě. To je díky tomu výbornému zákonu, co jste zavedl do našeho městečka. Majetek zločince propadá spravedlnosti. Jsem přísný, ale spravedlivý. A necítíte se tak osamělý někdy večer? Někdy i ráno, Lucy. Já se tak říkala, že muž jako by ocenil to té ženské věci. Se vší úctou, Lucy, když jsem dával radši přednost ženám mladšího typu. Tak to se jistě domluvíme, že tvojí Josefínce bylo nedávno 17. Už jsem měl tu čest. A vy byste mi opravdu dala? No, ale musel by se s tomu dobře postarat. Není problém, já jsem vychovaný muž a gentleman. A co dostane věnem? Připal se tam. A pytal u mužice. To je trošku málo na neskušenou 17-letou dívku. Ještě dvě láhve domácí kukuřičné pálenky. Není to moc, ale plácnu si. Dáte si ještě něco? Ne, děkuji. Už jsme se domluvili, že? Svatba bude, doufám, co nejdříve. Budete platit, že? Já to zaplatím. Vždyť už jsme skoro rodina. To byla káva a mléko mas. Dobře. Tady je to. Beri. Ještě jednu whisky a pak to taneční číslo. Jsem zvědavý. Doufám, že budu spokojen. Děvčata se jistě snažila. Děvčata! Já dobře vím, kde dnes nestíje klíč.
číšnice. Hubo, dones mi tušku a papír, prosím. Vyhlásíme konkurs. Hledáme. Hřibov, teda myslím, Špitov. Dobrý večer, Hrdy. Stýskal se ty po mně. Pusy, to už mě ani nepozdravíš. Zdraví, Mary. Tak co? Tomu gratulovat, té radostné události? Nikdo ti nebrání. A co pana nevěstinka? Jak se jí líbí žení? Tak já myslím, že se jí bude líbit. Ona to ještě neví. Tak ona samozřejmě ví, že se bude ženit a vdávat, ale ještě neví, kdo je ten vyvolený. Co jsem ti ještě neřekla? No si, aby se nedělala. Nemusí se jí líbit. Máte kukuřičnou válku?
Tak. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste přišla na taneční konkurs? Samozřejmě. Jsem profesionálka. Tak já vás beru. Buba vám ukáže, kde budete spát. Bubo, nesmíš mě prozvědět? Hop, hop, hop. Potom ukážete své půvaby.
To musí být perfektní. Ty poslední starý, ty stály za nic. Ach, mám
Zbytov. Teda, zbytov. Hugo! Maminka je taky tanečnice? Ne, moje máma je spíš
na tohle to potřebuju něco silnějšího. Nalij mi chciplou kobylu. Cože? Dvě třetiny whisky, jedna třetina likéru. Tak to se posad. Nebo tě to zabije. Tak, na děti bez rodičů a na rodiče bez dětí. A Buba je teda tvůj nebo tvůj? Buba je náš. Je náš s obou. To nechám, nemůžete mu mít rozpromenit. Víš, to je tak. Nechala ho tady jedna saludová tanečnice. My ani nevíme, kdo je jeho otec. Já myslela, že má Buba tatínka na Štětově. Chodí si tam s ním docela často povídat. Ten křížek jsme vymysleli taky my. No, aby měl aspoň nějakýho tátu. Aspoň podrne. No vy jste teda filuty. Tak my už půjdeme. Ještě jednou cíknýma? No, jenom tak trošičku na dobrou noc. Stačí. Tak jo. Tam. Co vás ještě zajímá, kromě té železnice? Občas hrají i golf. Golf? Ale železnice jinak moje největší vášeň. Golf? Tak ten tu nemáme. A co takhle? Jízda na kánoji po dravé řece. Vodní dopravu ze zásady nepodporuji. Je to konkurence. To děs spral. A co takhle? A co takhle lov dravé zvěře? Ještě tam spočívá ta zábava. Ve
vezmete si zbraň, vyhlídnete si nějakou mladou laň, vystřelíte a kořist padne mrtvá k zemi. A k čemu je to dobré? Můžete si z ní vzít nějakou trofej, třeba kopítko, pachátek. A co třeba kůži na sračí do banku? To je výborný nápad, ale představte si třeba takhle medvědí hlavu na čele vaší lokomotivy a pod ní nápis naše lokomotivy mají sílu jako medvěd. Naše lokomotivy mají sílu jako medvěd. To je slogan, úplně to na té lokomotivě vidím. Milí příteli, jakého medvěda byste mi doporučil? No, já bych vám doporučil medvěda, chocholatého. Má velikánskou hlavu, mocnou čelist a na hlavě takovou šošolku. Medvěd je šulatý, toho beru. Milí příteli, byl byste tak laskav a vzal mě sebou na lov? Můžeme jít ještě dnes večer. Když vás to nebude obtěžovat? Nebude. A s vybavením se neobtěžujte, vše obstarám já. Výborně. Platí. Za mě a za mě Mary? Dej to Bubovi, on už bude vědět. Slyšela jsi to? To je Vědko Kovač. Přesně jako jsme jíme rodiči. Musíme varovat pana Čorče. Ale honem, než se mi zůstane. Jo. Oj, jeď. Jseš teda pomalá. Bytov. Nazdar, Kubo. Jak to jde? Dobrý, zatloukám. Co je tady, šerife? Vyšel jsem si na lov. Teď tu čekám na kořist. Protože, Kubo, kdo si počká, kdo se počká. Tak, Kubo. A výborně, má zbraně připravená, cítím, že dnešní lov bude úspěšný. Bubo! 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 Kde je pan George? Byl pan s Mašenkou a šerif Šmita. Bídáku, co jsi pravě s Georgem? Bídáku, silná slova z slabé ženy. Nejsem žena, jsem muž. Pomstím smrt georgejských rodičů. Teď si střílej, holvrátku. Ty srabe. Že ty alkohol je moje nejslavnější kombinace.
jak se snad pro paní nezaslouží. Děkujeme vám a mějte se krásně.